Svitavský koncert Ivana Krále byl rozhodně jednou z největších kulturních událostí letošního roku. Nestává se často, aby v okresním městě vystupoval hudebník světového formátu, spolupracovník takových jmen jako Bruce Springsteen nebo Patti Smith. Ivan Král je ale nejen proslulý skladatel a zpěvák, ale také vynikající producent. V Čechách se podílel na albech skupin Mňága a Žďorp, Lucie nebo zpěvačky Anety Langerové. Od poloviny 60. let 20. století žije v USA, ale v Čechách stále čas od času koncertuje a vydává desky. Pick up the pieces, tuck you in, make you see. You cry in your arm, and there's no one else around. Say it once, say it once, I'll be there. When you bruise and you bleed, centra Fabrika Svitavy přijal Ivan Král se svou doprovodnou kapelou, čítající kytaristu Jana Ponocného, bubeníka Romana Vicha a basistu Jana Lstiburka. Poslední dva jmenované můžete znát mimo jiné z české skupiny Toxic. Jakou písničku jste složil naposledy a kdy? Ve 3 hodiny ráno jsem natočil 3 demáče a 2 z nich budu hrát dneska. Jmenuje se to Jealousy, žárlivost, a jedna se jmenuje... Ne, 2, 3 budu vlastně hrát, takže to bude poprvé, to bude vlastně takový křest. Takže čas nebo peníze se to jmenuje, time or money, buď máte peníze nebo nemáte. Ne, ne. A třetí bude, kdy se vám stane ten moment, kdy jako ten aha, jo, znáte to, kdy jako... Když spadne to jabko na hlavu, tak když to, je to ten moment, který se stane, jako when you gonna find it, tak ty 3 skladby vlastně budu hrát poprvé před váma. Moje maminka hrála na piano doma a vždycky hlavně Chopina a Mozarta. A v kuchyni na Smíchově jsme poslouchali vždycky klasickou hudbu a mě to bavilo. Jedině jsem se rozbrečel, když tam byla harmonika, někdo tam zahrál a rodiče nevěděli proč. Pak mi maminka našla učitelku a tak jsem se od pěti let jsem se učil na piano klasické. Do toho přišli samozřejmě pak anglická Beatles a Rolling Stones a tak jsem vzal místo piana, jsem se dal na kytaru a to byly moje začátky, takže vlastně to byla víc klasická hudba než big beat a rock and roll. Potom přeskočíme nějakých těch 20 let nebo 30 let a já jsem hrál, měl jsem to štěstí, že jsem se pídil vždycky za tím, co jsem chtěl, a to byla hudba ne známosti nebo známosti s ženskými, ale byla to vždycky kapely a jak se vlastně píše písnička, jo, ta dvouminutová. Chtěl jsem na to přijít, jak jednoduše byla například napsaná skladba Lucille od Little Richarda nebo Love Me Tender od Elvise, a potom přišel Beatles se svými skladbami, tak si pamatuju, že v 6., 7. třídě jsem tam vždycky snažil psát texty a jak ta forma vlastně je jednoduchá, ale na zároveň komplikovaná.
se musím přiznat, že jako kapely nevyhledávám, jako já jdu zpátky do takový ty jako populární hudby, spíš ty starý Delta Blues, to špinavý blues, dva akordy, jo, který jsem teďko, každý stát má něco svého a teďko Michigan je naplněný hudebníkama, který hráli v době Motown, starýho blues, hráli v Chicagu, to jsou takový ty finty, co se kolikrát, a je jich hodně černý, který to umějí tu basu hrát a bílí to můžou zahrát, ale není v tom ta soul. Takže já se vracím k těm jednoduchým věcem a mám miláčky v Detroitu, který se jmenují Howling Diablos. A bohužel ten průmysl je takovej makovej, je to monopol u nás kolikrát, takže je neslyšíte na rádiu, ale tak ty někdy. Ale někdy si nechám rádio běžet a hlavně je to klasika. A je to kanadská stanice, my jsme tam blízko Kanady a ten člověk hraje, na vám neřekne, co bude hrát a potom o tom vypráví třeba o Mozartovi nebo Mahlera, to zbožní, že dneska jsem si poslechnul tu desátou symfonii, která se hraje šíleně, nikdo to nechtěl jako zahrát nebo dávat, protože jsou tam určitý noty ke konci, které jako jsou opravdu jako punkový. A Mahler jako toho zbožňuju. Pak byl, myslím, je to Polák, náhodou zase to z rádia něco vyjde, řekněte, jak si to zapíšete a já se jdu půjčit do knihovny a nebo si to koupím. Ale většinou klasiku a nemám rád ticho. Here I go and I don't know why I feel so helpless. Could it be she's taking I'm dancing barefoot, heading for a spin. Some strange music drives me in, makes me come alive like some Patti Smith třeba nahrála Dancing Barefoot a tu jsem napsal už v 12 letech, to se mi prostě zafixovala, ale vzniklo Dancing Barefoot, protože ona k tomu dala text a potom postupně ta skladba se líbila třeba U2 nebo Mission UK nebo spousty dalším kapelám takový, tak se to stane, takže to nebyla napsaná skladba pro Bona, ale on si ji vybral. A jako psaní pro druhé jsme spolupracovali s Lucí, co dneska je nejpopulárnější deska 20. století, jsem se dozvěděl a po noci jsme posedali ve studiu a z toho vznikl Sen. Já jsem to zníl, můj název té písničky Sen bylo Nic nebude navždy, tak z toho vznikl Sen, anebo ten šťastný chlap, to jsem už hrál od dětství na černých klávesách, jenom takový ty čínský tóny a holky za 50 k tomu dal vtipný text, tak takhle se to stane, ta spolupráce určitá. Pamatujete si na tu skladbu Sen? Díky. When I cry, I fall to pieces. What I think about, think it's a lie. 'Cause you said nothing lasts forever. And you know, ano, tak. You're breaking my heart. When I hear your voice, I fall to pieces. What I think about you at night, it's hard to fall asleep. But then you say, nothing lasts forever. And you know, you're breaking my heart.
ever change your mind. I don't wanna know. You break my heart, make me feel so small. Don't ever change. Budu vystupovat, ježišmarja, 2. května hrajem v UFO v Trutnově a 3. května hrajem v Roxy v Praze. A tím to končí. Jako to. Já jsem slyšela včera, že přijede Iggy Pop a že se tady máte nějak setkat, nebo že mu máte zaspívat na koncertě. Je to pravda? To nevím, jestli to ne, to už zase jsou nějaký finty. Ne, to, jak se to řekne, šíří se fámy. On hrál teďko před týdnem u nás jako Stooges, tak jsme samozřejmě vždycky se vidíme a on říká, tak co hraješ a jedeš do Prahy? Já jsem říkal, jedu do Prahy přes Berlín a on říkal, jo, tak já tam budu taky někdy v srpnu, tak se uvidíme. Já říkám, tak jo, tak čau, tak to je. Ale ne, Stooges jsou Stooges, to je jak Rolling Stones, to tam nějaký král vyběhne. Pumping for Jill.